Vážení přátelé, dejte minutku ticha. Takže poprosím vás teďka, nestojte tady od vchodu, pojďte si najít svoje místečko okolo tanečního parketu. A já si zvolím 13 dobrovolníků, kteří mi budou tančit. Bude to něco na způsob klasický. Thank you.
barman tvoj s Juřelkou přesně. Krásná to písnička, mám to ráda, moje srdcovka, málo dobrý.
Granadu. Ani! Moje vo. Je moje vo. Máme tady měsíc únor. Jo! Drž to! Nemá tu hlavu! Máme tady měsíc únor a poslání novomanželů na výlet do hor. Tak se na to ovšem babá, tak
nemůže co říct. Chudák chlap. Jestli se tady chcete mátit, běžte ven, jo? My tady hrajeme soutěž. Zábava pokračuje dál a vy hlavní, tak určitě si nabídněte, že jste do toho světku. Tak já děkuju mojí manažerce Elišce.